Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska je to video na unboxing. Bude to unboxing na kovbojské zápalky, které jsem si objednala minulý týden, dneska mi přišly. Přišlo mi to vlastně v takovém pytlíčku. Já jsem si ho vlastně otevřel a jdem se podívat dovnitř. V pytlíčku máme nějaké bonusy, co můžeme po příští objednávce. Papír od doručení, já ukázat nebudu, ten jsou kontaktní údaje. Dále tu máme nějaké poukázky, to je jedno. A teď přejdeme k zápalkám. Máme tu vlastně, taky jsou pěkné. Máme tu vlastně kovbojské zápalky, na každém je jinší obrázek. Klidně vám můžu ukázat, jak to fakt funguje. Zápalky kovbojské se vlastně dají škrkat o jakýkoliv tvrdý předmět. A já vám to škrtnu třeba o stěnu. O stěnu. No, vážně funguje to. Díky za zhlédnutí a příští video. Čau.